Čau lidi, točím Nepturem. Jak flexí, ne? Napiš tam, že jak flex. Jo. Jdem na to, Franto. Franto. Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa, dneska jsem tu s Kubou. Dobrý den. Běžte na jeho kanál určitě. Má velmi skvělá videa a pojďme tam hypnout tu tisícovku, bylo by to krásný. Děkuji, brečím. Jinak Neptunovi taky dejte odběr, protože chci, aby měl těch 20 tisíc. A nevím, za koho mám jít, jako jestli mám jít za Morťáka, nevím vůbec. Jako s Mortisem, nám to šlo docela, když jsem měl toho Mortise. Koukejte na náš win streak, jaký máme. Nebo teď jsme teda skončili druzí, ale pak počkat. 1, 2, 3, 4, 5. 5 prvních míst za sebou. Jdem na to, pojď. Jo, tak jdem na to, Franto. Mortise mám i gadžu, ale vůbec s tím neumím. Aha. Tak jsem zvědavý, jak se nám bude dařit. Doufám, že se dařit bude. Kolik máš gadgetů? Já mám 144. Jo. A kolik máš gadgetů? Já chci vědět, jestli jsem na tom špatně nebo dobře, protože já mám... Asi 20. Cože? Si děláš srandu? Já mám 12. Tak to je pohoda. Padlo tak, že vole, 10 gadgetů z openingu, ten padl Mr. P a Jackie, který se mi nenahrál. Však ty jsi ho ani netočil, ne? Ne, že se ti nenahrál, ty jsi ho ani netočil, ne? Však ty jsi byl v lázní zrovna. Já jsem to točil, ale mě se vyplo nahrávání. Aha, jsem si říkal, že mi přišlo divný, proč jsi to nenahrál aspoň bez zvuku, když už. Stoubíme to mega den na téhle mapě, akorát... Doufám, že to na videu nezakřiknu a že se pořád bude... Cože? Kuba to neumí a kazí. Jo, Kuba to kazí celou dobu. Samozřejmě. Ne! Kamo, ten auto-aim. Proč auto-aimím? Chcipni. Piper! Kamo, Ems? Nebo kdo to byl? Ems a Piper? Myslím, že jo. Emsák. Já vím, že to byla Ems, ale jo, jsou spolu. Nice, výhra, nice. Mě štve, že ten Mortis to, když chce hitnout toho bota, když ho chce zmlátit, znásilnit. Ty si fakt chcíp. Tak ty seš dobrý. Cože, to tu je tým. No tak to je v háji, kamo. To, cože? Máš minus 8, když tak. Minus 6. Minus 6? Tak já ještě nejsem nad 600. My jsme dneska hráli to, já jsem hrál Nex a on hrál Vagina, myslím. Mhm. Nás úplně zaskočilo, že prostě v showdownech za 10. nebo 5. místo v duech. Za 10. místo v tou. 10. místo v duech. Že prostě jsme prohráli 8 pohárků za 5. místo v duech. Všechno. To mě mega zaskočilo, protože my nejsme úplně showdown fanoušci. I když jakoby já hraju duo showdowny, ale většinou se udržuju na laťce čtvrté, třetí, druhé a první místo. Kámo, já jsem myslel, že třeba na pátém... Já jsem myslel, že dostá... Jo, Kensera, jasně, no tak pojď. Kámo, zahlasujte tady do anketky, jestli na to nezapomenu, kolik z vás si pamatuje na Kensera. Jak jsme to s Heinixem furt říkali, v té době ještě s Herdem. Jo. Furt největší cancer šelina, to jsem fakt zvědavý, kolik z vás tady jsou nejvíc OG na tomhle kanále. Tak samozřejmě, že já. No tak to je jasný, že? Tak ty mě sleduješ už dost dlouho. No já tě odebírám někdy od září, nebo od konce srpna. Od srpna podle mě, protože to bylo předtím, než jsem měl ten hype. Jak jsem z těch 100 hnedka na tisícovku třeba do dvou dnů. To byl masakr, kámo. Já jsem byl na dovolený, ne? Já se vrátím z dovolený, já mám 700 subů. Prostě, když se... Vem si,
Vem si, že seš na dovoleném, máš, než si odjel, máš 130 subů, máš 3 přetočené videa a jak se vrátíš domů, tak máš 700 subů a druhý den máš 1000. Lo, já jsem chcíp. Přesně. A ty jsi chcípl! Tohle video natáčíme popravdě na černo, protože já se mám učit a neber si Liona, to je takovej shit, bro. Nebo víš, to dáme legendární duo. Jo, legendární duo. Neviditelný duo rovnou. Jo. Ne, když už má být legendární duo, nebylo by lepší Leon a Crow nebo Leon a Spike? Leon a Sandy to mi úplně nesedí, když mají stejnou ultinu v podstatě. To je jedno. Okej. Ty máš ultinu na zabíjení. Já mám ultinu na healování vlastně, protože mám healing. Aha. A to ještě se zbyly 3 hápka, asi já to zabiju. Kde si lijou super siláci ve Finsku, Fini hnusní? Ve Finsku jsou, myslím, no. Jo, ve Finsku. To by bylo tak dobrý, kdyby byli ti dva u sebe a u mě blízko. To by byl takový krásný splash. Počkat. Čus, hoši. Čau, Wes. Počkej, toho pluka zabiju. Sežral mi power. On se healnul! On si dal gadgetu, ne? Vezmeme bota, potřebujeme pavry. Jo, hlavně ty, Neptune. No tak jasná. Jako... Ale tak to jsme asi prohráli, to nemáme úplně šanci. Já bych potřebujem ultinu! Měl jsi vůbec ultinu za tuto hru? Já? Jednou? Jo? To jsem vyvraždil celý tým jako... Fakt? To jsem ani neviděl. Počkej, tak tohle když vezmem, když tohle zničíme, tak to vyhrajem 100 pro. Já jdu ze zadu, kolik dávám? 2500, skoro. Bojí se tam pokouš. Ale ber si. Nice, kámo, tak to máme. Yes! Nebylo to tak špatný na to, jakože máme v podstatě stejnou ultinu. Já už se těším, až to budeš editovat. Jo. Mně taky. A vyjde to zítra asi tohle. Zítra? Hej, já jsem úplně jiný editovat jako já točil video před týdnem a já jsem to nezeditoval. Já teďka edituju furt. To je nejlepší činnost na světě teď momentálně pro mě. Já musím dělat úkoly. Protože já jsem nedělal úkoly. Já jsem dost jiný hovado. Jinak teď se snažím vydávat videa co nejčastěji, jste si toho asi všimli, že... Teda já nevím, ale teďka by měly vyjít 2 videa za 2 dny a tohle by mělo být třetí, uvidím, jestli to tak fakt bude nebo ne. Já si připadám jak v nebi. V nebi u Neptunixa na kanále, ne, jasné. Samozřejmě. Budu potahanec. Zdravím. Budete nadávat a závidět. To není tak, že by ti někdo nadával, že seš potáhanec, to je závist. Jo, přesně. Každý se mnou chce natočit video. Já ti klidně, jak za tebou dojedu. Lol, díky. To je frajer, ten primo, chcípl, dík. Ty vole, já jsem myslel, že chcípnu ozonu teď. Kámo, tak ten je mrtvej. Čus. Kamo, já jsem snad si nenabil za celou hru ani ultinu, jakoby. Ale chybí mi 7 pohárků do 600 pohárků na tomto spícím stvoření. Opičák, mu říká Petráče. Dáme poslední hru teď. Poslední hru. Mhm. Tak schválně. Jinak já si udělám nenápadnou reklamu. Někteří z vás mě určitě znají a ví, že jsem šetřil jednou 500 peden a já slyším odměnu. Ví, že jsem šetřil 500 peden a že mi z těch 500 boxů nic nepadlo. Jo. Ne. Ty vogo, ale tak to ne. Kamo, poslední hra, musíme to tak... To dáme. No, počkám na tebe.
No možná. Já tady se nechám znásilnit. Lol, já jsem dal 3600 damage, jo. No. Tam já si pamatuju, jak jsem na Spike dostal první Star Power a to byla Fair Feliz. Já nemám Star Power na Spike, já nemám žádnou Star Power na legendu. Já mám gadgetu na Spike a Crowa, ale Star Power nemám na nikoho, na žádnou legendu. Počkej, jaké je gadgeta na Spike? Tahle. Jo, to ti se jim na ten život, že? Jo. Nebo já nevím teďka, ale ona je úplně k ničemu třeba, takže já když někdo neví, jaká je to ta gadgeta, tak já to klidně ukážu. Hej, tohle je tak nejhorší, tak hnusnej. Si děláš srandu? Já jsem se koukal k tobě a teďka prostě na mě vybavne bůl a já si toho ani nevšimnu. Přežiju! No, tak. Tak prej nic, no. Dobré, já to ukončím už. Já miluju tohoto smajlíka. Dobré, a já dám tohoto. To je můj oblíbený smajlík. Pokud se vám tohle video líbilo, určitě dejte like. Pokud jste tady nový, dejte odběr. Sdílejte, koukněte na Kubu v kanál, budete toho mít v popisku a teďka na kartě, možná. My se s vámi loučíme a u dalšího videa čus!